já jsem marxista, pozor, tak to, já jsem marxista, co se týče dialektického materialismu, a jsem marxista, co se týče historického marxismu. Já si klidně zadebatuju o dialektickém materialismu, to mi vůbec nedělá problém. Já o tom teďkon spíšu esej na univerzitu, mimochodem, to je fakt, že doslova moje seminární práce teďkon. Tak jo, tak se připoj do kanálu Stream Debates, nech tě můžu slyšet. Tak jo, tak povídej, s čím nesouhlasíš a v preferebně pojďme se debatovat o feminismu, protože to je něco, nebo víš co, ne, vyber si, co chceš, od dialektického materialismu až po feminismu, cokoliv. To nie je o tom, že by som nesúhlasil. No, keď myslíš feminizmus. No, takže. No, máme tu nejaký koncept ľudských práv. Ten koncept ľudských práv je univerzálny. Nepozeráme na rasu, náboženstvo, pohlavie, politické presvedčenie a tak ďalej a tak ďalej. S tým asi predpokladám, že súhlasíš. No jasne, ja určite. Chci rovnosť. No, chci rovnosť. Teraz, No, my chceme rovnosť. Chceme rovnosť bez hľadu na tieto kritériá. Takže. A teraz, čo sa týka feminizmu, teraz neviem, ktorý smer feminizmu myslíš, že myslíš nejaký normálny, myslíš v prvú, druhú, tretiu, čtvrtú, piatú. No, ja neviem, či si počúval celý môj dnešní ten stream od začiatku, ale ja som vlastne... Ne, počúval som všetko, ale... Jakože já jsem vlastně říkal, že jsou jakože šest takých zvláštních druhů feminismu. Máš prostě liberální, radikální, marxistický, poststrukturální, TERF a humanitární a tyhle psychoanalytický feminismus. Já jsem jakože marxistický feminista do velké míry, ale v některých otázkách jsem liberální feminista. Marxistický feminista, ne? Mhm. Jakože myslím si, že některé problémy, které máme... Co si myslíš o Sovětském zvěze? Prosím? Co si myslíš o Sovětském zvěze? Že to nechutná věc, která měla být zrušena dřív než 1991 a prostě jsem rád, že se rozpadl a nesnáším Stalina. A jak můžeš měnit potom marxismus? Protože Stalin nebyl marxista. Stalin šel přímo proti tomu, co mu říkal Lenin. Stalin šel přímo proti tomu, co bylo, jakože byl to diktátor, byl to nechutný psychopat. Pokud se podíváš na jakýkoliv věci, které se psali o Stalinovi nebo jeho kamarádi psali o Stalinovi, tak je to byl úplně šílený člověk. A to je definice šílenství. Myslím, že je to, ano. V lékařské vědě jasná šelenost nebo byl to zlý člověk, ale šelený určitě nebyl. Tak jako Hitler, ten těž nebyl šelený, hoci se ho pokoušají šelencům robiť. Tak jakože rozhodnutí zabít 6 milionů židů bylo jakože, víš co, on jako ty názory na židy získal tehdy, když byl bezdomovec a byl drogově závislý, že jo, takže jakoby... Tak každý má nějaký životní příběh, ale jde o to, že když chceš těch lidí pochopit, tak chceš pochopit racionálního hlediska, že proč se takými staví, a ne, že jim nazve šťelencami. Hej, jakože vzhledem k tomu, že už je mrtvý, tak to můžeme asi řešit takto, ale jakože byl to prostě, byl to nechutný diktátor, pokud tě to zajímá tak, a jakože důvod, proč jsem marxista, je, protože marxismus je především spojován jakože s dialektickým materialismem a zároveň historickým marxismem a já jsem jakože historik, nebo tu historii, kterou zkoumám skrz to, takže já jsem velmi v pohodě. Nevidím rozdíl mezi marxismem, respektive nemyslíš si, že marxismus a nacismus jsou fakticky tě dva jisté ideologie? Ne, určitě nejsou. A proč? Protože jedna ta ideologie má doslova jakože v popisu jakože ty definice slova, že se snaží bojovat pro svobodu lidí a ta druhá má v definici, nebo fašismu teda, fašismus doslova jakože bojuje proti svobodě lidí za prospěch státu. A teďkonce jakože ten... Já jsem nehovoril o fašismu, že jsem vzpomínal nacismus. No tak nacismus jakože si řekl, že hej, prostě židí kontrolují celou společnost a to je špatně. A Marx naopak říkal, že... A keď vymeníš židě za bohatých, jaký je v tom rozdíl? No protože jedna ta skupina lidí, a pozor, já nejsem jakože počkej, jak jsme se k tomu dostali? Já jsem říkal, že jsem historický marxista. A dialektický materialista, to jsou úplně... Já vím, ale dobré, ale vycházel z marxismu. To vychází z marxismu. Prepač, já se tě musím zeptat jenom, promiň, že nechci teď vysnít jako gače, ale můžeš mi zadefinovat dialektický materialismus? Víš, co to je? To vychází z té Hegelovy tezy a antitezy, takže asi tak. No a jak, co to teda říká? Máš tam tezu a antitezu. Nevím, toto nevím ti přesně vysvětlit, ale vím, v čem to spočilo. Ale můžeš mi to aj vysvětlit, ty když chceš. Okay. Hej, že jenom teda, aby si chápal, já neříkám, že každý bohatý člověk je nechutný hajzl, jako jo, že já bych chtěl být bohatý jednoho dne, ale spíš jenom říkám, že tam je, a teďkon seriózně, že dialektický materialismus právě, jak jsi říkal správně, reaguje na Hegelovu dialektiku, to znamená, že Hegel říkal, že prostě
máme tu prostě dialektismus, to znamená, že jsme schopni nějakým způsobem vyřešit konflikty, to znamená tezi a antitezi, pomocí toho, že se spolu mezi sebou komunikujeme a řešíme nějaké věci, například v politice. Marx říkal, že je to mnohem komplikovanější a nejsme schopni řešit problémy pomocí těchto věcí. Většinou, jakým způsobem se řeší problémy, je pomocí materiálních conditions, neboli materiálních jako předpokladů, který mají ty lidi. Podmínek. Ano, děkujem, to je správné slovo. A co já se snažím říkat, je, že je co vlastně říkal Marx, je, že vždycky musíme analyzovat historii nebo jakýkoliv konflikt skrz to, v jakých podmínkách se nacházeli ty lidi, protože většinou řešení, ke kterým jsme nepřispívali, nebyly historicky ty správný nebo racionální, ale většinou to, kdo měl víc moci nebo ne. Jo, takový ta klasický tvrzení, který se učíme ve školách, jakože history is written by the winners, nebo prostě, že historie píše ten, kdo vyhrál války, tak to je jakože od Marxe. Jo, a že jakoby já to spíš vnímám skrz to, že jakoby je zapotřebí, kdykoliv analyzujeme jakýkoliv situace, vnímat to nejenom jako přes nějaký racionální pohled, ale přes to, v jakých podmínkách a v jakém kontextu se nacházely jakoby různý třídy lidí a skupiny. No, to je šťastí pravda. Lidé nejsou racionální stvoření. Ale... Ale potom je škoda, že lidi kritizují Marxa za to, že nevím... Byl... Tak pointa marxismu je to, že je to typická ideologia, ktorá škatulkuje ľudí do dvoch skupín, ktorí stavia proti sebe. Máš tu zlých bohatých a máš tu zlých dobrých. A teraz ty tam máš nejakú derivovaný historický marxizmus alebo materiálny marxizmus a tvári sa, že to nemá nič spoločné s marxizmom. A tvrdí to je tak, jak keby nacista, keby sme derivovali nejakú novú ideológiu z nacizmu, ktorá má len nejaké ideologické základy v tom a väčšia časť je zmenená a bude sa tvariť, že to nemá nič z nacizmu. Ne, má to společného, jakože pokud někdo o sobě řekne, že je marxista, tak samozřejmě jakoby přijímá nějaký jakože všeobecný pohled Marxe, ale pokud se podíváš třeba na South America, jakože na Latinskou Ameriku, tak každý jeden marxistický hnutí, který tam je silně katolický a je silně jakože nábožensky založený. A Marx mimochodem říkal, že každý náboženství je nechutný a každý náboženský předseda by měl být zabit. Nebo to neříkal přesně takto, ale to znamená, že jakoby člověk může být marxista i bez toho, aniž by souhlasil se vším, co říká Marx. Asi. Ano, a Che Guevara byl rasista, marxista byl antisemita, rasista těž je prezentovaný bojovník za lidské práva. Čiže asi tak. Ono máš ideológiu, to je nejaký teoretický framework, nejaká základňa a potom máš reálnu prax, praxis, to chceš nazvať. Tá teoretická základňa sa nedá vždy priamo 100% premietnúť do praktickej reality, hej? Lebo jedna vec je teória, druhá je prax. Jasne, to je kapitalizmus. Vy sa napríklad vyhovoráte, že všade je kapitalizmus, no socialisti, komunisti a tak, ale pravda je taká, že čistý kapitalizmus, respektíve kapitalizmus ako taký neexistuje v žiadnej krajine a všade je tu zmiešaná ekonomika, alebo máš tu štát, ktorý... Tak to jasne. A to ide. Ale tak jakože, víš co, pokud se podíváš na kapitalismus a definuješ to jako, dejme tomu, free market, tak to máme skoro všude v západních zemích, že jo? Dokonce i jakože... Kapitalizmus definuješ jako systém, který má volný trh a na základě toho trhu dojde k dobrovolné výměně mezi prodávajícím a kupujícím a to nie je to vždy případ, lebo nemůžeš všetko predávať. A potom máš různé regulace a tak dále. No jakože, když se podíváš na internetu, tak jakože capitalism is an economic system in which private individuals or businesses capital goods. Ano. A to je podle mě jakože, víš co, my žijeme ve světě, kde ty můžeš soukromně vlastnit věci. To je ten rozdíl mezi... To je ten rozdíl mezi socializmem. Mohlo aj v Sovětskom zvězu, lebo Lenin přijal reformy a potom povolil menší podniky. Dobře, ale potom teda souhlasíš, protože ale to je argument, který používají většinou socialisti, konzervativci, kteří říkají, že jsme vyzkoušeli milionkrát komunismus a nefungoval, a teď mi říká, že to nebyl komunismus nebo to nebyl socialismus. Takže říká, že Sovětská unie byla teda kapitalistická krajina, nebo čo? Já nehovorím, že to byla kapitalistická krajina, já hovorím, že to malo menší krvný kapitalismus. Když si chcel tak jednoducho aplikovat definici, tak můžeš aplikovat na každý systém. Můžeš, tak jasně. Jakože jasně, samozřejmě, bavíme se o těch praktických věcech. Ale počkej, pojďme neodbáčet do té věci. Ty jsi kritizoval feminismus, tak povídej. Já jsem nekritizoval jakože feminismus jako taky, ale... Takže stejně jako já si beta male, co je feminista? To je super. Nejsem feminista. Ok, tak... Záleží, co definuješ feminismus, jako feminismus, sorry.
Ja verím to, že ľudské práva sú univerzálne a mali by sa aplikovať bez tých arbitrárnych kritérií, ktoré sú pohlavie, vek, etnická príslušnosť, politický názor, náboženstvo a bla bla bla. Ak máš nejaké problémy pri aplikovaní týchto práv, tak máš prijať legislatívu, ktorá zefektívne aplikovanie týchto práv na univerzálnej báze a nie tým, že jednu skupinu budeš diskriminovať na úkor druhej, lebo tým neriešiš nič, tým naopak vzniknú opačné animozity a keď si tá druhá skupina uvedomí, že je diskriminovaná na úkor druhých, tak sa tá diskriminácia ešte vnútorne zhorší, aj keď teoreticky, no asi tak, objektívne zhorší. Dobře, ale tak jakože feministi jsou vědomi těchto prostě nerovností a myslíš si, že muži to mají těžší ve společnosti než ženy? To jsem nikdy netvrdil. Ne, ty jsi řekl, že jakmile si jedna skupina uvědomí, že je diskriminovaná, tak tu diskriminaci potom otočí proti té druhé skupině. Takže jakoby Ano, to je pravda. feministi si jsou vědomi, že existuje diskriminace, dokázali podle tebe už to otočit vůči mužům, nebo jak se to udělali? Je všeobecné tvrdenie, ktoré nemôžeš brať absolutisticky, ale problém je v tom, že máš Jak by som ti to vysvetlil? No, máš nejakú spoločnosť, prijmeš nejaké politiky a tá druhá skupina do prijatia tých politik sa nepozerala na ľudí na základe tej politiky, že napríklad povie, že uzakoníš 50% reprezentáciu mužov a žien vo výkonnostných pozíciách. Napríklad muži sa účelovo nepozerali na to, dosť často alebo väčšinou, nejaké prípady diskriminácie tu budeš mať vždy, svet nie je dokonalý, ale máš to tak, že muž napríklad takto bude vyberať svojho spolupracujúceho na danú pozíciu, za normálnych okolností nepozeral, či to je muž alebo žena, ale hodnotil iné kritériá, napríklad či si povahovo sadnú, vzdelanie a tak ďalej. A teraz mu prikáže, že musí na túto pozíciu prijať muža alebo ženu, takže to vedie k animozitám. Ale tak to je, opět, ty jsi hovoril, že jsi nepočíval ten celý stream, takže možná zopakuju právě jako ten argument, který jsem už používal na začátku, a to je, že v 70. letech byla udělána zajímavá studie, kdy ty nejznámější, dejme tomu, hudební kritiky poprosili jakože jako soudcem a prostě jim jakože dali předně, dejme tomu, A 20. to filharmonie, a to jenom Ano. byli slepých. No. Tak jakože víš co, To opět, vím. to podle mě ukazuje velmi krásně, že já jsem mimochodem rád, že to znáš, tak to podle mě krásně ukazuje, že prostě i přesto, že někteří z nás, nebo dejme tomu zaměstnavatel, nechce prostě, sice říká, že si s tím mužem jenom sedl líp, ale Ale kdyby nevěděl. ta studia potvrdzuje, čo hovorím ja. Ja som povedal, že máš vytvoriť také podmienky, aby sa tie univerzálne pravidla dali aplikovať Dobře, čo a myslíš, že najúžšie jsou teď kon... spôsob. Na, a myslíš, že počkaj, jsou... a myslíš, že tu podmínky teď sou, počkaj, ne? nechaj ma dohovoriť sekundu. Aby sa ti, nechaj ma vykoktať, moja chyba, sorry. Aby sa tie univerzálne pravidla dali aplikovať čo najuniverzálnejšie. Tým, že tých účastníkov nevideli, tak ich prijímajú len na základe ich hudobného výkonu. A ty tie podmienky môžeš replikovať. Hej? Napríklad, že robíš životopisy tak, aby tam nebolo uvedené jeho meno, aby si na základe toho nemohol zistiť, či toto je muž alebo žena. Hej? Ale nie, že vytvoríš pravidla tak, že striktne povieš, že na toto miesto musíš prijať muža alebo ženu. Napríklad tie životopisy anonymizuješ, aby si nemohol z toho zistiť jeho pohlavie, jeho politickú príslušnosť, jeho etnickú príslušnosť a to. A vtedy by to malo kopírovať štatistickú reprezentáciu populácie. No, Malo ale by. to, tak to potom souhlasíme. To si potom feminista, bráško. Protože ty, To jakože, není já souhlasím s feminista. tebou s tím, že prostě, hej, že je nefér, když prostě zaměstnavatel vybírá, dejme tomu, ženu nebo muže, jakože nějakým, podle nějakých diskriminačních nebo jakýchkoliv mechanismů. Ale to je mimochodem to, co feministky říkají už strašně dávno, že oni jakože říkají už dávno, že. Některé Jasně, feministky. jasně, ale víš co, debatuješ teď se mnou, že jo? Ale já jakože právě říkám, že jakoby je úplně v pohodě, jakože udělat to anonymní. Ano, to je věc, kterou souhlasíme, ale že jedna věc je, či my to souhlasíme a jestli se tento názor premieta do legislatívy v Evropské unii. Například, ať můžeme dát dneska jeden příklad, že jsem čítal zprávu OECD o naší krajině.
A tam boli pokryté genderové rozdiely, hej. A vieš, čo sú genderové rozdiely? Vím. To sú rozdiely, ktoré sú spôsobené diskrimináciou na základe Ja viem, nemusíte s ňou. zrodových stereotypov. No, a tam bolo napísané, že jednou z dôsledkov, no, bolo to pod kategóriou tých genderových rozdielov a bolo tam napísané to, že dĺžka materskej dovolenky na Slovensku je príliš dlhá a taktiež aj ten príspevok je príliš vysoký a na základe, a to spôsobuje v dlhodobom horizonte genderové rozdiely v plátoch a postavení žien. Čiže ak má žena veľmi dobre platenú matersku a je veľmi dlhá, tak sa dlhšie stará o dieťa. A tým, že sa stará dlhšie o dieťa, tak ten jej príjem bude nižší a aj bude mať menšiu šancu na to, že je povyštená. A teraz. Teraz koncepcia genderových rozdielov je taká, že sú to umelo vytvorené rozdiely na základe sociálneho tlaku spoločnosti. To nie je pravda. Tieto rozdiely sú spôsobené biologickým faktorom a to je pohlavie a to je schopnosťou ženy mať dieťa. A ty, aby si teraz toto učil, ty, aby si OECD odporúčal, aby si tento problém vyriešil tak, že skrátiš materskú dovolenku a znižíš príspevok na materskej. Čo ma bude mať za následok to, že matka bude poberať menej peňazí, tá dovolenka bude kratšia a teoreticky môže, ale nemusí poskytnúť nižší komfort materiálny dieťaťu. Čiže vďaka nejakej ideológii sa tu prijímajú úplne iracionálne rozhodnutia. Dobře, podívej se, já jsem si teraz proskroloval celou tu OECD report, já jsem tuhle tu konkrétní část ohledně mateřský konkrétní, jakože že by doporučili mateřskou, nedokázal najít. Já jsem, a teď jakože jenom udělám jakože opět, ne argument OECD, ale jako svůj vlastní, a to je, že... Jsem to dneska čítal na Trend.sk, to je náš ekonomický časopis. Pokud najdeš odkaz, tak mi ho hoď, prosím tě, když tak. Anyway, ale že moje pointa je tato, že jakoby já souhlasím, že je zapotřebí mít dlouhou jakože rodičovskou dovolenou, jo? Jakože dlouhá rodičovská dovolená je jakože super věc, jasně, jsme pojďme na to. V Americe je to zbytečně krátký. Ale je tu jeden... Amerika, ale... myslím, že ani ne. Tak je to status státu, že jo? To není federální zákon. Ale jakože... Ale moje pointa je, že jakoby, my, já si, asi si vědom, že jakoby spíš ženy chodí na rodičovskou dovolenou než muži. A... No a to je důvod dobrý. To je... Lebo ženy mají kojiť a ty, že děti kojí, tak Víš, že můžeš jakože z toho cecku jakože odkojit do flašky a potom to dát tomu dítěťu takto? Že to je těž řešení. A proč by nemohla žena zostať? Protože keď chce jíst na robotu a mať jakože vydělávat... Ale keď se tak může, ale nemusí. To jo, ale to je nějaký jakože důvod, proč 75% žen prostě nechodilo v Americe a teda v Česku je to kolko? 90% žen chodí na mateřskou? Jakože je tam nějaký důvod, proč to není 50 na 50, že to není tak, že ženy se biologicky mají v hlavě, že pojdem na mateřskou dovolenku, protože biologicky jsme evolučně nemali mateřskou dovolenku kolko? 100 tak rokov dozadu. Ženy mají biologicky dané, že se budou starat do dítě víc jako muž. Jakože, a počkej, jako je možné, že já chcem jít na mateřskou dovolenou, to je jako, že jsem žena? Ne, ale... Bože, to hovoríš o svojich obecných číslach. Celkovo povedané, matka má lepší vztah k dieťatu ako otec. Matka ho rodí a biologicky dané, že môžu už splodiť ich z ich detí, aby prežil, chápeš, ne? No to jo, ale tak jakože otec může milovat to dítě identicky jako matka, ne? Áno, ale biologicky je to dané tak, že matky sú naprogramované, aby sa tu dieťa starali viac. Preto sa aj dožívajú dlhšieho veku. Vieš, aby sa deti mohli starať babičky. Jakože biologia. Pokud se podíváš třeba v Rusku, tak tam jakože vidíš, že ženy se dožívají většího věku, především protože chlapi se jakože častěji vopijou a zemřou kvůli tomu. A to jakože mimochodem není jen tak moje vymyšlená konspirační teorie, to, co říkal Putin, jakože 2 roky dozadu, že to je důvod, proč umírají chlapi dřív. Ale... No, ale to je specifický případ, například máš zákon dopytu, ne? Víš, co hovorí zákon dopytu? Takže poptávka, nabídka, nebo co myslíš? No, máš ešte ceteris paribus za inak nezmenený jasne. Podmienok. Hej, jasne. No, logicky by to malo byť tak, že keď sa zvýši niečoho cena, tak požadované množstvo klesa. Ešte raz, prepáčte, nepočul som ťa, zopakuj to ešte raz. Ne, logicky by malo byť tak, že ak sa zvýši nejaká cena tovaru, tak jeho požadované množstvo klesa. Ne? No, jasne. To je za inak nezmenených podmienok ceteris paribus. No, jasne. Ale
máš aj tovary, pro ktorých je to presne opačne, že keď sa zvyšuje jeho cena, tak dopyt po ňom klesa. To sú Chápeme, takzvané ano, chápu, chápu. Jak se to teda vztahuje na tuto otázku? luxusné tovary. Tak to hovorím len toto, že ty si si vypichol jeden príklad z mnoha. Je tu nejaké všeobecné pravidlo, ktoré platí v 90-95% prípadov, a to, že to je inak v Rusku, ktoré je spôsobené vonkajšími vplyvmi, a to je ten alkohol, to nie, to je iný prípad celkom. Dobře, Je výnimka z pravidla. já musím přiznat, že máš pravdu, že musíme se pozerať na viacej štatistické pohledy a ne jako jednotlivé příklady, že prepač, máš pravdu, ale takže pokud se chceme bavit o statistikách, ako je potom možné, že aj keď máme identický zákony v Česku, na Slovensku a aj dejme tomu v skandinávských zemích, co se týče rodičovské dovoleny, tak viacej mužů chodí na rodičovské dovoleny. Je to tím, že muži mají naprogramovaný jiný evoluční hodnoty? Že jakože v skandinávských krajinách je to 60% žen chodí iba. Jo, že Ja som zbytek si jsou toho muži. plne vedomý, no. Za tým je ideológia, lebo tam sa to tlačí. No jasně, ale to je dobře. To je skvělý, že prostě, jakože v každé rodině se můžou rozhodnout, co chtějí, že jo? Možno... Je dobré dať možnosť rozhodnutia, ale tam sa to netlačí tak. Tam sa to netlačí tak, že... Počkaj, ak ti to vysvetliť, dobre. Dobre, som na to prišiel. Oni ti dávajú možné rozhodnutia, ale máš za tým ideologické pozadie. To, že matka zostane napríklad, tak aj ty to teraz tam prezentuješ, to, že napríklad matka zostane s dieťaťom, ty to neprezentuješ ako nejakú slobodnú voľbu, ale ako niečo zaostalé. No jasně, to je prostě gender. To je prostě ta klasická věc, že nutíme ženský, aby pracovali, teda nepracovali, aby byli s dítětem, že jo? Tak my ich nenúčime. Máš slobodnú dohodu dvoch partnerov. A je na ich rozhodnutí, na rozhodnutí, kto pôjde pracovať. A keďže vo väčšine prípadov zarába viac muž, čo je, môže alebo nemôže byť spôsobené genderovými rozdielmi a tlakom, lebo štatistiky muži pracujú viac a nemajú deti, takže logicky musia mať aj vyšší príjem. Tak logicky z toho vychádza, keďže má muž vyšší príjem, tak muž pôjde pracovať. OK, jakože pozor, je podle mě jakože fair povedať, že pokud zarába jakože muž viacej jako žena, tak aby prostě ten, jakože ta žena šla na dovolenku, to jakože to je podle mě fair argument, ale jakože iba keď se pozrieš na statistiky, tak jakože tomu tak není, jo? Že už jenom to, že 95 nebo kolko to procent žen je v Česku na mateřský, ale že poměr dolar versus cent v České republice je 75, tak to znamená, už jenom to ukazuje, že jakoby ty procenta neodpovídají, jo? Že jakoby tam je nějaký jiný důvod, proč ženy se rozhodují a podle mě ten důvod je ten, že jakoby od dětství nutíme holky, nebo babičky hlavně, jo? Ale Babičky nutí ženský mít děti prostě, je to strašně jako vnucovaný. tým sa dá súhlasiť aj nesúhlasiť, ale keď povieme A, musíme povedať aj B. Ty si zastanca sociálneho štátu. Akého? Zastanca sociálneho štátu. Jakože No, je ano. škandinávsky model, že štát sa má postarať Ano, o... samozřejmě, ano, samozřejmě, že jsem. Hej, no. A čo k tomu potrebuješ presne? Daně? Aby bol tento systém, aj to, ale aby bol ten systém udržateľný. Daně, demokracii, zbraně, nevím, co myslíš. Demokraciu. Dobre, potrebuješ, aby bola populácia z dlhodobého hľadiska udržateľná, potrebuješ fertilitu žien 2,1 detí. Aby bol z dlhodobého hľadiska udržateľný štandard sociálneho štátu, napríklad ten škandinávsky model, ktorý v väčšej alebo menšej miere praktikujeme. Aj tu potrebuješ 2,6 detí na fertilitu. Ale ako souvisí rození dětí s tím, či muž nebo matka půjde na mateřskou dovolenou? No to, tak to súvisí s tým, lebo tam je kauzalita. A aká? Ak žena porodí dieťa, tak je tam šanca, že pôjde na materskú dovolenku. Ale já hovorím, že nech ženy rodí děti. Já jsem v pohodě s tím, že se rodí furt nějaký Ja dětí som v vždycky. tom v pohode. No dobré, ale já hovorím, že nech žena porodí dítě a potom nech se o to stará 50 na 50 muž nebo žena. Nebo klidně nech je to 60 na 40, jo? Nech, nejsem... Prečo by to nemalo byť 17 na 30 alebo 80 na 20, ak je to po konsenze a dohode? Protože konsent není vždycky identický. Prostě máš jakoby silný... Dobře, tak jinak. Proč
jakože, jo, ty budeš asi konzervativní člověk, teď jenom, promiň, generalizuju, jenom, no, protože jsi jsem větší liberál, jako ty, protože... ale vidím realitu, jaká je, nepotřebujem, problém lidí, no, jak by som to povedl, troška logické ještě, problém lidí, jako vy, je, že sice máte nějaké vědecké chápaně světa, ale... Vidíte na to čisto ideologicky. Na nejaký problém vždy pôsobí kvantum problémov. A v tomto prípade jeden z tých príčin je aj rodové stereotypy, ale nemusí to byť ten hlavný dôvod. Takisto aj ekonomické zaostávanie napríklad niektorých populácií v USA. Jeden z dôvodov môže byť rasizmus a je aj rasizmus, ale nie je to, nemusí to byť ten hlavný dôvod, alebo nie je to ten hlavný dôvod. A vy to vždy prezentujete, že za každou príčinou je vždy len jeden dôvod. A v skutočnosti je to 10 dôvodov, ktoré sa spletú dokopy a tvoria také klbko. Dobre, ale já s tebou souhlasím, já s tebou souhlasím, pozor, já souhlasím s tebou, že jakoby biologický a nějaký jakože strukturální jako inherentní důvody existují. A... můžeme jednu větu povedat, například ti rodové stereotypy, vy například hovoríte, že ti rodové stereotypy jsou no, většinou, teraz nevím tvoj názor, ale povím jiných lidí, kteří mají blízko k tebe, oni vždy za tím viděli společenský tlak, že... Tie rodové stereotypy majú viac hľadisk. Jednak sú vytvorené spoločenským tlakom, potom biológiou a potom aj prostredím. Napríklad, keby sme žili na Marse, na planete s väčšou gravitáciou, tak ženy sú menšie, tak tie by mali naopak fyzickú výhodu voči mužom. Jasne, ale, ja to nepopíram, jasne, že jo. Ale... Tak to je na Jupiteri, sorry. Jasně, ale na YouTube tady asi nějaký, že je to jakože trošku... Ne, já myslím... Jasně, chápeme se. Anyway, moje pointa je, že počkej, jakože my souhlasíme na tom, že jakoby situace, ve kterých se nachází společnost, nebo dejme tomu... Jako, no, my souhlasíme vo veľa věci, ale máme jiné prostředky řešení těch problémů. Dejme tomu, jo, dejme tomu. Jakože pokud uznáš, že... Ne každý, že nejsem debil a že ne každý liberál je kokot, tak já jsem v pohodě s tím. Jakože to je pro mě základ. Liberál, no tak potom chill. Problém je, že ty na posudování, kto je liberál konzervativec, si adoptoval, by som povedal, americké štandardy. Tam v USA napríklad liberál nie je, neznamená to isté, čo v Európe, ale je to skôr sociálny demokrat. To jo, já jsem jenom posoudil, že si konzervativec podle tvých zpráv četu, který tu byli, že prostě haha, Fox News nejsou hlavní a tak dále, takže jsem byl z toho...